Takže lidi, ahoj, jsem tady Arežděn. Čau, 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 čau. Jsem tady. A mám tady pro vás teďko video. A to se týká tedy úžasné věci. Tedy toho, já jsem Režděn a toto video se týká toho, ano, tady nějaké své nové náhrdelníky jsem si pořídil. To vypadá jak náhrdelník nějaký zlatý z točetu dvojky. Ale tak to lidi, tak tady jsem mohl ti ukázat jednak to, co mám na krku, takže to. A jinak ještě jednu věc, více věcí, které jsem vytvářel nebo zkombinoval, nebo prostě pro vás připravil, abyste viděli. A tady ty věci, o které jde, tady uvidíte. A první věc, tady batůžek. Na ten jsem přidělal. Ano, to je tam vidět. No, tak to se nevadí. Batůžek, na který jsem přidělal placky, i na druhou stranu teda už. A je tam stejnoměrně. Udělal jsem to tak, aby to byly barvy Big Shocku. Já mám Big Shock rád, tak jsem ty barvy takhle použil. A tadyhle, to je právě tady slunečnice, zase metal, že jo, smajlík, stripes nějaké, tady další metal a radiace, no a tady to je značka Loab. A tady tyhle, ty, které jsem vám už asi ukazoval, ty možná znáte, tady to je oranžová a tady pak palmy, jed, lepka, zadem, parháč, nějaký Anonymous, Mickey Mouse, tady samolepka, teda placka od Devilhead, to jsou placky teda, jo. A tady Kiss. Takže to mám k Big Shocku. Chtěl jsem si sehnat nějaký náramek nebo kšotovku o Big Shock. To pořád scháním. Nevím, kde, kdy něco takového seženu. Mě strašně baví tady tohleto ohniště, tomu to říkám, že to je táborek, nebo list, kvítek, nebo prostě všechno možný, že to je. A to. Já se Big Shocku napiju. Power up. Já tady mám pro vás jiné věci. Tady to jsem dělal a mám tohleto, to je počítač, který jsem polepoval a jsem to slepil, dal jsem to takhle dohromady, zlepu tu barvu jsem na to měl, tak jsem to tak dal dohromady a černobílou, tohle co uvidíte u mě na kanále tedy. A tak vypadá z druhé strany, tam je to zase to samé. Takže tak jsem ho polepil, zadní strana ta zůstala stejná, tak jak jsou šňůry, tak je to samé. A tady jsem přilepil takhle jako legrácku papír, abych přilepil jsem to na schvál právě jenom lepidlem. Je to celkem takhle segrácka. Věřím, že on by si s tím třeba někdo ještě daleko více vyhrál třeba. Někdo to třeba může udělat nějak jinak, že jo? Jasně. Ale lidi, já mám černobílé věci rád. To jsem vyřezal
ještě tak mi zůstal zbytek ježišmarja, špinavý od kafe. Tady jak mi zůstal zbytek, to je izolepy barevné nebo folie, že jo, tak to jsem zrkovaná folie právě mi zůstalo ještě, já jsem z toho udělal takhle samolepku teda. Tak. A tady mám své vzoričky, novinky. Já jsem měl udělat drobeček. Tady mám ještě jeden batoh, no a ten už nebudu tolik používat, jedině kdyby to zpřeházel z jednoho na druhý. Mám ten batoh. Vypadá takhle. To je sportovní batoh, takhle. No tak mám tam ten batoh chlap, nebo tam prostě na koncerty, klasický batoh koncertový, který se dá použít, takže se do ní dávají různé věci, takže se v tom nosí. To. A tady to může být i do města, třeba. A rezák. Tady uklidním. No jo. Tak jdeme se přesunout teďkon. Ještě k té další věci, kterou chci tady pro vás tady. A tam boje zrovna proti čas za Queen of Thorns. Přespa. Všechno dobrý má věc, má vylepšená. No já vám tady teďkon ukáži. Tak nějak. Co jsem chtěl. Ještě jednu věc. A co tady? Krabičku. Mám svojí. A nejdu moc odbrkovat. Ale tady to je jako šprkovici. A tohle to ukáži, co jsem vyráběl. Vidíte, no, co jsem vyráběl. Prstýnek. To jsem vytvořil. To jsem měl ty chrupaté kuličky. A tady, co jsem na prstýnek přidělal. Tak když to nasadím, tak takhle to vypadá. Drží celkem dobře, zase přilepené Herkulesem. Neznám, že to bude z yoga. Můj známý tablet, značka jaká mám, jo, znám je já, jak mám polepený. A takhle jste tady udělané, jsou tam ještě ty rastafariánské barvy, no, tak to tam trošku slezlo, jo, tak myslím si, že to zase tak nevadí. Já jsem si už několikrát říkal tady, že jak mám prostě některé označky, ten supom, takže jsem si několikrát už chtěl tu elektronickou cigaretu kupovat. Ale asi si kupovat nebudu. Ještě uvidím, spíš asi ne. No, tady mám pak, co jsem vytvářel, ještě korálky. A tady je napsáno YouTube Rush Germ. A to jsem tady ty korálky dával dohromady. Rush Germ a tady YouTube. On je to zase obrácený, že jo. Nevadí, no, ale tak vypadají, že mohou být drobňoučké konálky, ale my se na ruku vejdou teda. Celkem bez problémů, nějaká ta mezera, myslím si, že mezi konálky ten rozestup snad nějak nevadí. Mně sedí tady takhle. A dělal jsem tady na... Jinak tady pyramidy na rámek, který jsem měl předtím. Více tady ty dřevěné destičky, ze kterých byl původně na rámek. Tak ten rámek jste u mě viděli už určitě, jak jsem ho tam měl. A já jsem na něj přidělal
Tak, pyramidy a může být tedy tady ten náramek takto takhle nositelný, že jde takhle nosit. Jde takhle nosit a neměl by to být tedy nějak problém, jo, takže jako kdyby ty věci někdo chtěl, tak já je mám, tedy nehodlám se zatím vyrábět takové věci nějak živit, jo, to je jasné, že konkurence v tomhle může být značná, ale já mám takhle ze zničených věcí jsem vytvořil už hodně všeho možného, protože když se mi něco rozbilo, tak já jsem z toho vytvořil vždycky něco jiného, že jo, takže a už je tady ten náramek, ten chci nosit, teda, takže tam budu mít takhle tady s těmi třemi takhle. Takže mám náramek, že jo, jako pyramidy. Jsem tady měl tady ten jako kolo, že jsem se pořizoval, že jo. Tak se teda jsem zaostřuje. A teď mám tady další pyramidy, takže to jsem si pořídil. Já jsem se pořídil na schvál, mi se totiž líbí. A mám takhle to nošení tady těch věcí rád. Těším se, že budu někam přilepovat tady tohle krokodýlo draka, stonožko draka, sepsití do draka nějakého. Že ho někam přilepím. Uvidíme ještě. A tady, jak jsem říkal, tady tyhle ty věci, no, to je takový malý, no, tak ono se to dostane, že jo, takže to prostě ono si jde. Nevím, jestli nějak, musím ještě dodávat, že budu nosit, co chci, takže uvidíme. To musíte prstínek na ruku. Jo, a dodat takhle, že to můžu schovat tím ten předchozí. Že jo, ale takhle bych to nosil možná. Když má na to mám nějaký barvy. To není moc dobrý. Ani nevím, kde se tam tady ta barva vzala. Nějaká úplně divná šmouha. Ale tady se blížím pomalu už do konce. Tady mám ještě ten Rivotril. To jsem od Rivotrilu, ne? To není od Rivotrilu. To jsem tak zase neblbnul. A dáme teda Power Up. No. Teda ještě suvěnek. Že bych už zakončil video, no, možná. Ne. Ten prstenek se mi líbí, ten, no, když má to takový. No. Chtěl by to tady zarovnat trošku, co má nějakou. No, tam je. Nebo nějakou placatý nahoře, nebo co. No, tak dobrý. Ale tak jo, je to dobrý, no. Já si to udělám oko, že? To udělám jako oko. Ale počítač se mi líbil, já vím, že počítač ten je v pohodě. Barvy Big Shoku nebo to tom doporučuji, to jestli máte rádi nějakou věc, ať už to třeba Daily Milka nebo něco takového, a zároveň třeba vyznáváte metal, nějaký rock nebo black metal, třeba něco co vyznáváte. Když to seženete od toho interpreta, tak ty věci můžete zkombinovat dohromady. Třeba někdo by tam něco arktického radši, třeba jenom černou, že jo, nebo nějakou satanistickou záležitost, anebo tam ještě Trasoferáni připravují, to je taky dost možné. Rastafari. Jo, lidi. Já raději jenom se sami rozloučím. Možná bych něco udělal tady s těmi brýlemi, protože jak to mám tady takhle udělané, že to mi to jako to aj hlap, to srdíčko to je nějaké divné, tak já to
Já to přetřubí, no, to přetřubí, no. A přitom... Já jsem hledal... Už. To bílo, já jsem to mohl najít. Já jsem bílo hledal, ale nemůžu si objevit. Ale... Já jsem hledal bílou pixu někde, no. Já jsem tady někde měl... jak jsem ji hledal? Tak... Já jsem si někam dával právě ještě. Se za tou... Fixou. Ale... No to je jako bílá fixa, že to je tohle. Co tam šedivo, akorát, že prostě... Nevím, kam jsem dával bílou. Šedivo? Šedivo jsem nechtěl, asi šedivo jsem nechtěl nic dělat. A nějak to, není to není než... No. Tak koukám. Já jsem nevzal do koše při tom, že bych to vyhodil do koše všechno. Já jsem to fakt někam tady dával. Do nějaké krabičky, bude. Do krabičky. No mám tady jinou, no ale... Tak jinou značku jsem tady našel. No, že jakou jsem si představil, no, jakou jsem nechtěl. Tady. Je bílá fixa. Tak já to tím natřu. Natřu. Myslím, že to půjde. No tak mělo by to jít, jo. Ono to... Tak jako jít může, že jo. Takhle... Když tak... Ona píše nějak málo, no. Vypsaná, co? Musí být vypsaná, ne? Je. Ale kde je tam ta? Jo, počkej, tam tady. Tak už jsem ji našel. Už jsem ji našel. To je to lepší. A píše. No to teď mu zahraj tu. A neuvidím na tohle, no. O, na jeho. Uvidím na Big Shocku. Opět vypálené ohniště Big Shocku. Že ano. Bohu kámen v ohništi. Big Shock, bohu kámen v ohništi. Tak. Určitě Big Shock jako může být dobrý třeba přidělat nějaký sportu, když lidi kempujou, tak se můžu dávat, že jo, nebo přímo při výkonu. Yeah. Já už jim, co jsem tady udělal za chybu, no, takže pokusím se to ještě napravit, ne. No. A hnedka řeknu co, protože já jsem to natřel tady tou bílou, ono se to natřelo tady nádherně. Ale problém je v tom, že ono to může být blbý teďka, jako ono to tady asi nebude moc dobré, jak jsem to teďka uviděl, jasně. Už mi to jasný. Ano. Ano. Natřené je to teda perfektně. A já to musím nějak udělat, aby tam ty díry... Aby tam byly ty dírky právě. Protože já ty dírky nechci ucpat, já musím si udělat tak... Nějak. Já to povím, že když na to nasíkám voňavku, takže tím tu barvu jako dám pryč, jo. Ale nechci nic vyskovat, no, tak počkej, takhle to vyzkouším.
Jo, že ono ta síťka je tam udělaná barvou, že tam je ta barva nanešená. No, já právě, jak jsem tam dal tu barvu, že, ono to není, že to není udělané jako folie, že jo, takže to je trošku blbé. Tak to je všechno v pohodě, no, prostě brýle, že by nevyšly, to se mi nechce moc věřit. Ale tak taky tím sprejem, co já se aspoň očistím, no. Já se to nechci tu folie jako sundávat, že to nechci zničit, jo. A docela to šlo, on ten sprej obsahuje nějaký ten líh nebo něco, takže ono to tím jde dělat krásně pryč. To můžete. Tak jako líh nebo CFC fixe, tak ono to tím jde sundat, jo. A když je to takové jako docela drsné, no. Ale tak jak možná to vzal něco, na to něco, že bych to mohl dát pryč. A mamka se na to daleko večer. Třeba tady ani není, no. A tak na to má nějaký laky a nechci odlakovat, jsem přinesl jsem mýdlo, zkusím to mýdlo. Jestli to půjde ještě to vyzkouším. A uvidíme. Jo, mýdlo to je dobře. Jsem to už vyčistil skoro. Tak. Mýdlo hezky, jo, je to v pohodě. No. No. Celkem dobrý. Celkem dobrý. A než by to udělat spíš z druhé strany, to by bylo možná lepší. Jo, tak to jsem to nepoškrámal. Aha. To je ta folie, no jasně. Dám to sice jako brokovat. Ale tady tím sprejem to půjde snad na... Těch sprejů to vždycky tak bylo, ale já to použít to. Tak se teda ten lích, tam je lích nebo něco jiného, že ono to ne, to nějak tak použít. Odlakovávání. A já jsem z toho ale počkat. Je to tak, já jsem z toho sundal pomalu to srdíčko, jak tam bylo. To jsem tam nechtěl, tak to jsem už sundal. Skoro. No tak aspoň, že to no. A tím mýlem to šlo docela. A jo, tím mýlem to půjde. Hele. Pohodně. Daří se dobře. No, možná to srdíčko by ještě trošku chtělo, nebo ne? Ty brýle nebyly zase tak drahé, když jsem koupal, když jsem byl na koncertu metalovém, tak tam je měli na koncertu zakázané ovoce,
A tam hráli ještě jiné kapely. A tam tady to druhý to zaschlo a nejde to z toho najdát pryč. Tak co s tím teď? Ono to jde sloupat ta barva. Takže... A jo, dobrý. Jak to jde nasadit? No to tím jedním okem, to se dá koukat, jako jak štánek, tak. Tak já to jdu udělat, takže... To bych musel každý ten džůlek vymýt zvlášť, kdybych to chtěl vyčistit. Tak udělat tam nějaký díry, to by bylo dobrý. Alkohol tady, no ty nemá alkohol. Alkohol. Proč je to nešlo tím sprejem? Zkouším to ještě, jestli to půjde znova. Jsem tady docela suchý ruce, jo, tak on se taky bude tím mýdlem. No, taky možná záleží na té ujemce, co to má za složení, že? Jak to bylo zaschat, tak to teda už nějak nejde. Můžeme zkoušet najít něco jiného. Mám tady varu a vyzkouším, jestli když na to nastříkám tu baru, tak jestli to půjde tím se cít, než to zaschne. A jo, jde to no. Ale rozpouštět baru, to je takový trošku divný, jo. To je takový úplně šílený. Musíte lidi hodnotit. Ale dobrý aspoň, že ta barva nechce tak rychle zaschnout. A že nechce rychle zaschnout. Tak to je dobrý, že no to schne pomalu, že jo, takže já to tím spíše vyčistím, než to zaschne, že to tím vyčistím a získám tím tedy to, co chci. Takže ty drobky celkem dobře fungují, mám to špatný. Drobky papíru kapesníku tady mám na mysli, že mám to. Není to zrovna nejhorší, no. Nebo takhle jako zpětovaný z toho prostě nejsem. Co mi to přijde zajímavé. Když se mi prostě, když už se tím začínám někam dostávat, že ty dírky jsem se mi tím podařilo už pomalu vyčistit. To je jedna věc. A ono to je taky tím, že já jsem tu barvu tu taky nepromíchal, ona ta barva jak jako dokáže téct, tak jsem ji tím nepromíchal. Ono dělá dobře to, že to rozpouštědlo, které je tam, takže to není promíchané, ono to jde od sebe oddělit, takže takhle to jde použít to rozpouštědlo z toho spreje jenom, že já používám to rozpouštědlo. A podařilo se mi to tady tak vyčistit.